sexy kalhotky. No ovšem toto je bomba. Normálně, že bomba. A nevím, proč si žádná na prsa teda tím pádem, ale... Abych se... Ale toto... She need to see herself. It's a new fashion in USA. Okay, guys. As we said, if you want to make a business with her, it's new email dobrodružovusa@gmail.com. Please contact us. Řekni čauko. Čauko. OK, takže jsme se dostali teďka na kraťasy, ale to nejlepší... Ona to ukáže, ne, ukáže. Ano, ona mi to ukáže. Ukáže nám proces, jo. Ukáže takže. Nám proces. Takže tady to ustříle. Moment. Dám záběr. Vidíte, jak je to super křivě, jo? Dobrý, no. A teďka to sroluj. Abys ukázala, jako, jak sexy kraťasy si vytvořila. Ale všichni si nemůžeme dočkat na závěr, který bude značně překvapující a grandiózní. Protože ano, ona má tak tlustý stehna, že to ani nesmotá nahoru, ale to nevadí. Furt vypadá sex, takže tohle to vypadá, jak by to takhle mělo být prostě. Jo, to v podstatě nejde vidět. Ovšem, teďka vám odhalíme něco, co jste ještě v životě neviděli. Opa! Takže to je, prosím vás, babka style na Entou. Moc hezký to je. A jinak Hyatt je ten resort, kde my pracujeme, jako kdybyste nevěděli, a že... A nevím, co znamená DNA. DNA je tvůj gen. Aha. Takže tak ty máš teďka Hyatt gen, protože tam pracuješ. A myslím, že s tímto se loučíme, ona určitě ustřihne v dalším dnech druhej ten. Nohavicu, protože jí to trvalo zhruba tak 3 hodiny, než to ustřihla. Takže dneska už na to nemá, protože už je celkem večer. A určitě vám dáme potom picture do komentů, jak vypadá konečná úprava. Takže čauko. Tohle je výsledek. Bombastiko, ukaž nám ještě jednou to surprise. No tak ale to je sexy prostě. Pampersky pro dospělé. Myslím, že máme další biznis, takže opravdu, kdybyste někdo chtěli, znova opakuj, kam napsat. Dobrodružová, to bylo jako na mě. Pardon. Dobrodružová v USA. @gmail.com. Ano, tam prosím vás napsat, kdybyste měli nějaké problémy třeba s novým oblečením, byste chtěli, nebo s kufrem, jak uplatňovat nárok, ano. Nebo s pamperskama a tak určitě vám můžeme pomoct, jako. Vůbec se nebojte nám napsat, my to nikam nepovíme, nikam to nebudeme, normálně obchodní tajemství na maximum. Hej, tak čauko, no. Jinak toto je náš pokoj a borec nakonec je Květoslava. To jsou její nové rukavy. Ale ano, přesně takhle se tady bude prezentovat. A trošku ti padají ty tvoje sexy rukavy. Ano, ona to má i vedlejší sexy efekt. A ona právě ustřihla rukavy, aby si tam přišla nové větší. Mimochodem, jestli to pro ty hloupější, samozřejmě máme i takové odběratele, tak to jsou gatě. To jsou prosím gatě. Dobře, tak to byl borec nakonec a už fakt končíme, protože už konec randy. Už nebude žádná sranda od teď.